Tak ahoj, já jsem Honza Kaván. Já jsem Lukáš Medek, ahoj. My jsme CB Software, brněnský nezávislý tým, který vyvíjí hororovou hru, která se jmenuje Someday You'll Return. Je to hra, která se odehrává v českomoravských luzích a hájích, kdy cílem je najít dceru, která před tím hlavním hrdinou Danielem utíká. Aktuálně na té hře pracujeme 4,5 roku, donedávna jsme na ní dělali 2, teď jsme ve 3, protože už se některé věci nedávaly stíhat, takže to, co vlastně tady vidíme, tak je výsledek práce do velké míry 2 lidí. Co se týče náplně, nejedná se o klasický walking simulator, jak by to mohlo vypadat, ale máme tam několik pokročilých systémů. Máme tam například herbalismus, kdy hráč sbírá různé bylinky, vaří si z nich nějaké lektvary. Máme tam crafting systém poměrně pokročilý, kdy se vlastně různě sestavují a různé objekty, různé předměty. Máme tam interakci se světem, máme tam různé stealth sekvence. Co tam nemáme? Nemáme tam žádný combat, to znamená, když přijde na nějakou nepříjemnou situaci, tak hráč se musí poradit buď s prostředím, nebo musí utíct. No a co se týče toho prostředí jako takového, tak Lukáš by vám asi teď řekl něco k tomu. My jsme se hodně inspirovali vlastně českýma lesama, českým prostředím, takže je to zasazený do takové kombinace českého švýcarska, držpachu a chřibu. Ale není to jakoby reálná nějaká rekreace toho prostředí, je to hodně ovlivněný tím, jaký příběh tomu vyprávíme a tak, takže to prostředí není jednako jedné, ale objevují se tam různá místa, různé landmarky, které v podstatě jakoby jsou v reálném světě najditelné, nebo člověk tam může vzít prostě baťušek a může se tam dojít na výlet. S tím, že u těch jednotlivých míst, které jsou vlastně v realitě, tak máme rozmístěný takový QR kódy, který když člověk si naskenuje vlastně svým mobilem, tak mu to hnedka hodí odkaz na mapu, vlastně kde to místo je, kde jsou fotky vlastně toho místa a kam vlastně, jak se tam dostane. S tím, že vlastně hra není open world, je to takový semi open world, to znamená, pohybujeme se po nějakém prostředí, který je takový větší bludiště, kde je volnost pohybu vždycky daná do té míry, aby to nějakým způsobem korelovalo s tím příběhem. Hra byla originálně plánovaná na konec tohoto roku, uvidíme, jestli to stihneme. A aktuálně máme vlastně na Steamu pro zájemce jak trailery, tak možnost přidat si hru do wishlistu, aby nezapomněli, že ta hra na ně čeká. Bude čekat.